Takže dobrý den, ahoj kamarádi a přátelé, zdravím všechny lidi dobré vůle, kteří se dostavili přímo tady na toto náměstí a zdravím všechny, kteří budete sledovat tyto vystoupení ze záznamu. Já jsem tady dnes přišel proto, abych vás poprosil, pokud jste z Moravskoslezského kraje, abyste si vyřídili voličské průkazy, abyste byli aktivní a šli podpořit do Olomouckého kraje kandidaturu pana doktora Ctirada Musila a kandidaturu pana doktora Marka Obertela, protože v současných volbách je důležité volit osobnosti, které se osvědčily v období krize a nikoliv stranické kandidátky, které jsou postaveny na stranických zájmech. Takže já budu proti své vůli, ale podle svého nejlepšího vědomí a svědomí volit Stačilo, protože nebudu volit Stačilo. Já budu volit pana Ctirada Musila a pana Marka Obertela kvůli tomu, jakým způsobem se postavili k pravdě a k ochraně životů svých pacientů v době covidové krize, kdy 99% lékařů v této zemi selhalo, šířilo dezinformace, šířilo lži a nutilo lidi do takových opatření, které je zabíjely. Protože máme již dneska jednoznačně statisticky prokázáno, že tam, kde nebyla opatření, umíralo podstatně méně lidí na covid a tam, kde se nevakcinovalo toxínou mRNA, je v současné době méně nebo vůbec žádná nadměrná úmrtí. A připomeňme si, že v těchto zemích máme nejméně narozených dětí od roku 1775 v době, kdy v této oblasti Čech, Moravy a Slezska žila polovina obyvatelstva. Je to v jasné časové korelaci s intoxikací toxínou mRNA a tento trend je bohužel v současné době nezastavitelný. Marek Obertel i Ctirad Musil jsou hrdinové covidové éry, protože jako to 1% lékařů se proti těmto lžím postavili a byli za to také oba dva profesně strestáni. Pan doktor Ctirad Musil přišel o post primáře ve své nemocnici, přesto neuhnul a stále šířil pravdivé informace. Pan doktor Marek Obertel byl několikrát na pokraji propuštění jako záchranář, který každý den zachránil několik lidských životů. Takže lidé, kteří zachraňují lidské životy, lidé, kteří měli odvahu postavit se lžím a dezinformacím v době covidové, si zaslouží vaši podporu. A já vás proto prosím, abyste nevolili stranu, nevolili koalici, abyste volili osobnosti, které se již jednoznačně na úkor vlastního prospěchu postavili na stranu pravdy. Takže ještě jednou vás prosím, nevolte v Moravskoslezském kraji, kde není z koho vybírat, pokud máte smýšlení proti této vládě, vyřiďte si prosím vás voličský průkaz a jděte volit do Olomouce pana doktora Ctirada Musila a pana doktora Marka Obertela. Děkuji a přeji nám všem krásnou budoucnost.